Zdravím všechny posluchače mého cestovatelského podcastu o Londýně a bude to o tom, proč se mi vlastně Londýn tak líbí, jak už název vypovídá. Já jsem tam vlastně střídavě rok žila a pracovala, nejenom teda v Londýně, ale v Anglii, takže bych to chtěla pojmout i trošku jako srovnání s Českou republikou. Chtěla bych to zaměřit na jeden speciální výlet, kdy jsem tam vlastně měla sraz se ségrou a strávili jsme tam asi 4 dny poznáváním právě Londýna a tím pádem mi přišlo i celkem zajímavý, kdybych ségru pozvala jako svého hosta. Takže tímto bych jí tady chtěla přivítat. Ahoj, Lucí. Ahoj. Tak chtěla jsem se tě asi jako na úvod zeptat, jak se ti líbilo v Londýně? No, tak mně se v Londýně líbilo tak, že bych se tam klidně vrátila několikrát. Je to vlastně město, který není možný podle mě projít ani za několik takových dovolených, který jsme tam spolu třeba absolvovali. Takže mě Londýn natchnul a určitě plánuju, že se tam ještě někdy vrátím. No, to mám asi úplně stejně, protože přesto, že jsem tam byla několikrát, tak jsem vlastně poznala úplně jenom to centrum, to úplný centrum, protože to je rozdělený asi na 4 zóny, celý Londýn a je to až nepředstavitelně velký. A co se ti tam třeba líbilo nejvíc? Tak mně se asi nejvíc líbilo to, že to je trošku přece jenom už jiná kultura než ta naše, že vlastně když tam člověk vystoupí na letišti, tak už jenom ta cesta třeba na hostel je takový docela dobrodružství, jednak vyznat se třeba v metru si myslím, že není ani možný za ty 4 dny, co jsme tam byli, se v tom metru zorientovat. A vůbec takový ty tradiční ikony, který člověk zná třeba z filmů, jako je třeba Big Ben nebo London City, který třeba jsme míjeli vlastně v autobusu, nebo já už tu první noc, kdy jsem měla autobusem, tak jsem vlastně řadu takovýchhle velkých historických památek viděla. Takže vlastně i ta atmosféra a celkově prostě celkově asi to město jako takový. Tak tam určitě stojí i za zmínku ty autobusy, že vlastně tam samozřejmě jezdí takový ty turistický autobusy, který stojí strašný peníze a jedete pár zastávek, ale my jsme vlastně jezdili hodně tou městskou dopravou a vlastně máte z toho zážitek daleko větší, bych řekla, protože je to levnější a vidíte ještě víc, jako další uličky, nejenom. Asi, no. Abychom byli upřímní, tak ty autobusy jsme samozřejmě volili, protože to byla úplně ta nejlevnější možnost. On jako Londýn, v čem mě třeba šokoval, bylo to, jaký jsou tam ceny, jak je to vlastně extrémně drahý. Už samotný metro, asi ta jedna cesta metrem z letiště a potom zase na letiště vlastně na ty dálkové autobusy na kraj Londýna, tak se muselo použít metro. No a když jsem se dívala na výpis z účtu, tak mi strhli snad 400 za tu jednu cestu, což bylo asi 5 stanic metrem a to bylo opravdu velmi drahý. Kdežto ty klasický double deckery, ty dvoupatrový autobusy, v nás vlastně vyšly na každou na 5 liber na den a vlastně mohli jsme neomezeně jezdit celý den, takže to bylo určitě bezva. Navíc oproti těm autobusům hop on, hop off, těch turistických bez střechy, třeba s výhledem, tak tam nebylo vůbec tak předspáno a přelidníno. Takže to bylo určitě i bylo vlastně super, že se člověk ten Londýn opravdu prohlídnul i po cestě z místa A do místa B právě s tím pěkným výhledem, třeba z toho patra, toho běžného autobusu, běžný MHD linky. No, mně se právě třeba líbilo i v těch autobusech, jak tam každý, kdo vystupuje, děkuje řidiči, což jsem vlastně nikdy jinde ještě neviděla. A oni říkají cheers, což jsem taky předtím si myslela, že se to říká jenom jako na zdraví. A celkově jako spousta tam mají zajímavých i výrazů.
kdy třeba lunch pro ně neznamená vždycky oběd a dinner neznamená vždycky večeře a tím pádem oni to nemají rozdělený podle času, ale podle velikosti jídla, takže vlastně dinner je to hlavní dne a většinou ho mývají teda oni večer, ale kdo ho má třeba jako my jako oběd, tak to je prostě dinner. A takže se tam dá určitě i pochytit spousta zajímavých slangových výrazů, který se tady úplně se k ním nedostaneme. Jinak, když jsme asi u toho jídla, tak taky by bylo dobrý zmínit, že protože vlastně ten Londýn je tak extrémně drahý, tak jsme prakticky za těch 4-5 dní nebyli na pořádném jídle. Ne, no. Nám. A vlastně stravovali jsme se v supermarketech. Měli jsme vlastně vytipovaný i ty nejlevnější supermarkety, jako je třeba Sainsbury. Uh-huh, to je skvělý. Což je něco jako u nás třeba Penny bychom mohli přirovnat. Nebo Coop možná, nebo možná ale Coop, ale takže tam třeba nás vyšlo opravdu to jídlo. Když opravdu chtěl člověk hodně, hodně, hodně šetřit, tak těch 10 liber za den možná ani ne. Jsme byli schopní jako se takhle zastravovat, ale je teda pravda, že jsem teda měla neuvěřitelný hlad, když jsem přijela domů po těch pár dnech. A i jsme hodně nachodili, asi 80 kilometrů za ty 4 dny na krokoměru. Takže vlastně to bylo taky i zároveň skoro fitness výlet s omezeným množstvím jídla a velkým množstvím pohybu. No, bylo to taky hodně spartianský. Ale oni teda to, no, oni celkově tam mají prostě draho v tom Londýně a určitě se vyplatí uvažovat i o London Passu, protože ten vám vlastně pokryje vstupy na většinu památek za jednotnou cenu, máte na to teda většinu nějaký omezený počet dní, ale jako hodněkrát se to vyplatilo, protože... Já bych řekla, že se nám to vyplatilo už za první půl den, kdy jsme minimálně byli na Shardu a pak ještě vlastně, nevím, kde jsme byli v kombinaci ten první den už s tím Shardem, ale prakticky za půl dne se nám vrátilo vlastně ta investice na ten třídenní London Pass a vlastně 3 dny jsme tam mohli opravdu skoro kam jsme chtěli za ten jeden pas, který nás vyšel asi na 3000 korun tady v Čechách vlastně dopředu koupený. A ono třeba jedno vstupné na jednu památku bylo i kolem 40 liber, takže vzhledem k té naší frekvenci denní, kdy jsme byli schopni stihnout ty 4 památky a víc za den, tak určitě se nám to vyplatilo. To jo. A mně se i jako líbí na tom Londýně, že vlastně tam máš jako všechno, že tam máš ty památky, zároveň jsou tam jako moderní mrakodrapy, ještě uprostřed všeho má královna vlastně Buckinghamský palác a můžeš tam jít prostě na střídání stráží, vrátit se úplně jako v čase a prostě jako ta kombinace i těch kultur, jak se tam jako mísí, já si myslím, že to je jedno z těch kouzel toho Londýna, že vlastně každou chvíli se ocitneš jako trošku někde jinde. Ale všechno je to krásný, jako vůbec mi to nepřišlo, že se to nějak jako bije. No, já si pamatuju jeden záběr a ten jsem si i fotila. Bylo to na Victoria Street a vlastně mezi prosklenými mrakodrapy byl takový asi 4-patrový domeček, vypadalo to trošku jako nějaká francouzská bageterie nebo kavárnička poschodová, opravdu jako zvláštní starodávná vlastně stavba a vlastně byla zakomponovaná do takového bloku skleněných jako budov a bylo to opravdu velmi jako působivý. No, pohled. To podle mě to bylo... To navazovalo na obchodní centrum na té Victorii, kde ještě prostě v závěsu je ten Buckinghamský palác a Downing Street a je to prostě, ono to vypadá na jednu stranu, že to je všechno jakoby zhuštěný, ale ono naopak je to prostě nekonečný mi přijde, protože pak je ještě ten okraj, kde je vlastně ta O2 Arena, třeba ty zahrady v Kew a Windsor a ty studia Harryho Pottera, tam, ale tam jsme teda nebyli, protože tam je dobrý si udělat rezervaci aspoň půl roku, možná i víc předem. No, takže
Takže to je za mě asi takový jako nejlepší. Ale zase jsme se byli podívat asi v 5-patrovém hračkářství, jo, který Hamlis. Se jmenovalo Hamlis. Uh-huh. A vlastně v suterénu to bylo, myslím, tak tam měli ty různý, možná i hračky pro dospělí by se dalo říct, jo. Protože to nebylo jenom jako oddělení pro děti, pro filmový fanoušky, a byl tam právě Harry Potter. Uh-huh. A měli tam vlastně některé ty věci zprovozněné, aby to člověk viděl, jak to vypadá. A pamatuju si, že tam měli zlatonku, jo. která prostě lítala vzduchem a byla naprosto A u vchodu dělali ty wafle přece. A v každém patře to byl jakoby jiný téma, takže jsi našla plánek a vlastně podle toho si šla do toho, kterého patra. A vlastně všude byli ti zaměstnanci převlečený vlastně v tom jejich nějakým pohádkovým kostýmu a bavili zároveň ty děti, takže si myslím, že to je jako skvělý zážitek i jako pro ty děti. Ale zároveň oni tím potrem tak žijou, že vlastně, já nevím, jestli jsme tam byli spolu, ale já jsem tam byla určitě sama na King's Cross, kde vlastně údajně to jako Rowlingovou napadlo, ten příběh, tak tam mají vlastně vyloženě krámek, který se jmenuje Nástupiště 9¾ a když jdeš k pokladně, tak za pokladním jsou takový ty hůlky, jak měl Ollivander v krámku a vypadá to opravdu prostě z toho filmu a jsou tam hrozný fronty teda, takže se tam čekalo třeba 2 hodiny na vstup, že tam ty lidi jakoby nemohli vejít. Tak možná, proto jsme tam nebyli. Asi no. Je teda pravda, že jsme třeba dorazili taky takhle na London Eye, a tam taky byla neuvěřitelná fronta, která vypadala na několik hodin, takže jsme to snad i vzdali. Mám takový pocit ten první den, protože pokud máte ten London Pass, tak samozřejmě se vyplatí ty 3 dny tomu věnovat maximum a stihnout co nejvíc památek, takže a určitě, čekat někde ve frontě asi nebylo úplně to, co jsme chtěli. To ne, no a určitě se vyplatí i jet třeba přes všední dny. Což myslím, že my jsme tak nějak vychytali právě, že jsme tam byli přes ty všední dny, kdy to, a ještě v dubnu vlastně, což není úplně sezóna. A bylo to asi týden nebo 14 dnů před Velikonoci. No, ale zima byla jak třeba v prosinci. To mě teda právě překvapilo, byla ta zima, protože o Británii se říká, že má mírné klima, oteplované golfským proudem a popravdě v dubnu tam... Mně tam byla větší zima, než tady u nás v Čechách. To jsem ještě uvažovala, že si ani nebudu brát zimní bondu. No a nakonec jsme měli třeba 4 vrstvy. A byla nám stejně zima. Ta zima byla pekelná. Taková ta, co ti zaleze až prostě pod všechny vrstvy. A přesto, že tam jako nemrzne, tak mi přišlo pocitově, že to je horší, než tady v Čechách v zimě teda. Tak se blížíme už pomalu ke konci s časem, tak já bych to asi zakončila nějakou dobrou radou pro toho, kdo se do Londýna chystá. Co třeba bys poradila? Tak určitě využít fast track s kufrem pod sedačku. Mně se to teda vyplatilo při zpáteční cestě, kdyby mi jinak uletělo letadlo. A pokud se vracíte z Londýna na letiště, tak počítat s tím, že pokud jedete v neděli odpoledne na letiště nebo v pátek, tak asi budou obrovský kolony, takže cesta vám jenom na kraj Londýna může zabrat klidně i 6 hodin, což se mně stalo. A určitě připravit si nějaký větší obnos peněz, protože tam se vyplatí, když už tam člověk je, tak vyplatí se mít sebou víc peněz a víc si toho třeba prohlídnout, protože to určitě stojí za to. Takže. S tím souhlasím. A abych asi ještě doplnila, nezapomeňte si pořídit takovou tu speciální zásuvku na nabíječky, protože to je třeba, mně to přijde jako obyčejná věc, ale poprvé, když jsem tam jela, tak jsem na to samozřejmě vůbec nepomyslela a neměla jsem si jak dobít v noci vlastně telefon a tak. Takže to se dá koupit už hnedka na letišti a to se určitě vyplatí mít. A taky dávat pozor, že když přicházíte silnici, tak se nejdřív koukáte vlastně na opačnou stranu, takže doprava. Což odsud nejsem
taky zvyklá. A pak jsem si na to vlastně docela zvykla a v Čechách jsem koukala vždycky opačně. No, tak jo, tak já bych ti chtěla moc poděkovat za to, že jsi byla mým hostem a že jsi si udělala čas a vytvořila si tady se mnou taký hezký podcast. Moc ti děkuju a přeju ti, ať se ti v životě daří, ať ještě se do Londýna podíváš. Tak já doufám, že se tam ještě někdy podíváme ideálně spolu. Tak se budu těšit. Tak ahoj. Ahoj.